Čau, tady Success a dneska je tu se mnou Evles. Jo, Evles je tady. Jsem čekal nějaký ahoj, nebo tak jo. Pak je tady s náma náš nový kamarád Bajas, který má teda level 0, takže můžete schválně diváci počítat, kolikrát spadne na zem. Já bych pořád. Já taky si myslím, že pořád. A pak je s náma Albínek, u kterého jsme zjistili neuvěřitelný odhalení a to, že není Čech, přitom mluví česky. No, teď se díte, jak jsem mohl dovolit pětej dvojku, když je tam Bůrek. To ne, nebude Bůrek. Tak, v dnešním díle, Payday 2, hlídáme třeba kokainu. Jo, jmenuje se to Watch Dogs, což by si někdo mohl, já nemám tu schopnost, což by si někdo mohl spojit, nemám, já jsem si přelkem zvával skilly, což by si někdo mohl spojit jaksi s novou hrou od Ubisoftu Watch Dogs. Je to Watch Dogs znamená jako hlídat psy překladu. Takže nemá to nic společného s tou hrou, ale řekneme to takhle. Tady se jedná v této hře o to, no, si to myslí o to, že bereme. Nebereme kokain z jednu strany na druhou, hlídáme převáčku kokainu a to se postran. Prostě převážíme kokain, u toho nás zastavili policajti, takže my co uděláme, my ho budeme hlídat dál a převezeme. Debil. Pardon. A převezeme ho až do Duku, kde dál uvidíte, co se bude dát. Takže teďka musíme čekat, nebo hlídat ten box. Kokain, vždycky pojem názvem kokain. Tak kokain, ale je to kokain. Udělali bychom se zařit tady. Budeme ho hlídat, dokavať nepřijede ty lidi za mnou. Jo, když tak já jsem tady. Už to nejsi s nima. Jo, ty nejsi pajás. Pardon, v případě, že jsem tak. Ještě mi řekni, že jsem pajás, ty ve. Tak hned se nejsem tady. Já jsem zapomněl, co jsem to chtěl říct. A někdo telefonuje. Tak to zavěš. Zavěš to. Ne, tak nic. Dva. Už přestal telefonovat. To je důležitý. Já si myslím, že to bylo důležitý. Ne, nikdy to není důležitý. Kdyby to bylo důležitý, řekl ti to do očí. Tak víš, co ten dotyčnej není. Dej se, blbečku, dej se. Zdá se někdo z vás? Dejte se, buzeranti. Dej se, buzerace. Ten nemluv tak prostě, teď se to koukají děti určitě. OK, pardon děti, ale ty policajti mě štou. Řekněte sami děti. Kdybyste byli policajti a proti vám vystál nějaký debil s maskou na hlavě, s neprůstřelnou vestou a brokovnicí. A řval na vás. Heads up, jo. A ať přestanete střílet a položíte zbraň, co byste udělali? Hajde. Kaco. Tam si odpověďte, podle mě byste, tak si určitě, jakož nevíte, co ten debil je zač. To bylo hustý.
tak byste určitě neto. Prostě nezačali si hrát na hrdiny a nezačali do nich střílet. Ano, chápu, pokud by bylo tak si vás těch policajtů hodně. Vy by mi začal střílet upřímně jako. Jo. No, taky bych mu střelil hlavu a doufal, že štíkne. A když má na sobě takový brnění. Zapomněl jsem, že jste hlavní hrdinové, představte si, kdybyste byli ve filmu jako hlavní záporák, nebo ty armáda záporáků. Tak byste umřeli. No, já. Přesně, až jste proti hlavnímu hrdinovi, tak nemáte šanci dostaní do vás do milion. To je pravda. Možná pokud se jedná o americký film. To je na kanápe, debil. Co dělal? takže... Tak. Pomáhej mi trošku, ne, střílej, taky střílej dolů. Pomáhám jak černý, jak to nebylo na tebe. Nebo na toho mýho FBIáka. Jako jenom teda s Evlesem, jakož už to hrajem nějaký pátek tu hru. Pár hodin, pár set hodin. Ano, s tím, že jsme jaksi získali praxi v tom, jakož jsme byli se zúčastnili beta testování, aby jsme pomohli jaksi vývojářům Overkillu, tímto zdravíme vývojáře z Overkillu, ano. Kdo jim pomáhal, kdo to tam počíval? A ohledně bugů a takových těch příjemností. Takže teď v podstatě si můžeme užít naplno tuhle hru. Tak aby jsme se zjednodušili, nebo jak si zpříjemnili tady pobyt mezi policajtama, tak jsme některé policajty pojmenovali takovýma vtipnýma názvama. No, tak, takový ty žlutý, který je kterouská záchranná služba, to jsou Pikachu. Jo, takový, říká Pikachuové, a to jsou takový, oni ten, teď nejsou vidět, chodí hlavně v asaltu. Tady je ten, teď je možná zase takový svoťáci, to jsou šmoulové. Tady přesně ten. Jo, tady to jsou šmoulové, tady ten asi zelený, teda modrý. Jsou šmoulové, to, protože jsou modrý. Je. No, už se, už se to vzdalo. Takže teď máme spolu šmoulu. Potom jsou tady takový žlutý cápci, rakušáci. Já už jsem původně říkal rakušáky. Ale Pikachuové, to si říkal. Jsou Pikachuové. No a potom to, co zatknul, jde sex. Success. Celká takový ten... Velkej, obrněný, jak to vydrží hrozně moc. Tak to je Boba Fett. To je Boba Fett. Ze Star Wars, kdybyste někdo nevěděl. Tady. Díky ty svý masce v podstatě tak vypadá. A potom tam jsou... Jaký tam jsou ještě? Ještě normální FBIáci, takový ty... Čuráci. V podstatě... Čuráci. V podstatě ve ves... Ani, oni nemají ani vestu, oni mají... Čuráci. Ano, chápem to. V podstatě v uniformě a... A s tou, jak se to jmenuje, s kravatou prostě běhá a snaží se nás zatknout. Což se jim teda většinou nedaří. Nevím, proč mám C4, když nic nepotřebuji. Prostě jsi debil. Sentrinu vám ukážu, ano. Hej, Kriste. To dopadne, takže, ale... Takže, teď jsme teda přijeli do... Koupil snipera? Do roku, ano, koupil jsem snipera, což je takový hrozně pecka chlápek, který sedí někde tamhle nahoře na barácích. Není vidět, což teda asi snipera je dobře, není vidět. A ten nám, to jsme to sebrali. A ten nám pomáhá střílet. S tím, že teď pro nás přijede loď, my tam naházíme ten... Uděláme nově z Arky a ty co říkají debilové, který říkají, že se nepočneš to dovrtnit, počítá se to. Ano. Mám to vám teďka všem ukáže, že stačí, stačí udělat dvě várky, jo. A jako dvě várky do lodě a ten zbytek můžete vzít do vrtulníku, protože co máte na zádech a s tím odejdete, tak se to počítá. No. Což plno lidí si to nemyslí a až se pak z toho stávají, tak dalo by se říct i mezikontinentální a mezistátní různý hádky mezi náma a Šniclema. Například šniclema. A víte, kdo to je, ty vám neříte, sorry, Němci.
nedej tuto hru dost kazej, bych řekl. Ale zase nemůžete to brát jako celek, je to člověk od člověka. Ne, všichni jsou na hobe. Snažím se tu toho jednat světový mír. Já jsem ti starý hru, teď to budou víc. Hrát tuhle hru. Tazery, au, taser! Haha, nechtěl bych. To je ten debil, tam pak bude spát a ubíjí. Poradně afakuje jako vždycky. Šel na večer, tak já obržím. Jo, on šel na večeři. Tak ho tam necháme, ať aspoň dostane prachy. Žádný prachy, prostě musí spát. Je to baví, pardon. Takže, jsou tu tři doky. Tam dolů počkám, ty vole. Osmička. Ah, už je v piči. Sedmička je tamhle. Tam teda je loď teďka velká, takže tam to nepřijede. A devítka na druhé straně. A on tu bude za dvě minuty a buď to bude ty. Jo, achievement je tady za to, když hodíte kokain do vody. Tak za to je achievement nějak, že rybičky se napapají nebo něco takového. Ano, Evles vám to musel ukázat. Pajas ho neměl, že jo? Jo, to je pravda. Jsem hodný k ostatním hráčům, ne? To jsou to Češi. Tak skoč dozadu pro ten, který se tam spavnil. Oni mají na zádech? Jo, jakož ho ukradli. Tady je výhoda, že když hodíte do vody, tak se spavne znova, takže jako jde můžete přijít v podstatě v obágli. To není výhoda, to mě pěkně sere teda. Že ve dvojice, jak si pojde, je super věc, že jako super, je to úžasný nápad, který vás ale po chvilce začne hrozně štvát a to je ten, že au, to jsem nevymakal, vím nějak moc. Ne, jsem moc policajt. A to je ten, že vám policajti umějí, děkuji ti, že vám policajti umějí brát ty baťušky nebo je jedno, co tam je, tam je kokain nebo... No, prostě batušky. Jsou zafixovaný hlavně na růžový, prostě všichni je prostě. Jestli jenom mě, když ho zvedám. Prde. Ho zvednu, rychle jsi než ty. Kde? On zase leží. Proč nemáme si pořádný? To je tak s nubkama. No tak on jsou dobře, on vidíš jak lebujou. Takticky lebujou. Je pravda, že v podstatě? Ještě před chvilkou s náma hrál a prostě začal jako level 0 a už je dvojka. Mě zajímá, kolik dostane tady na konci. Dejte Sentryna, tady vidíte kameru GoPro, což je hrozně vtipný. Nějakou uzinu s extra zásobníkem. Proč to je vtipný, vysvětli mi to. Je to vtipný. GoPro jsou hrozně vtipný kamery. Tady vidíte lodička. Jo, ono tam není napřečen, to jsi to tam přečetl. To je takový to, jak máš ty, ne, ta šlička malá. Ne, já nemám GoPro. To máš jako jednou strašky, no. A házej, pojď. Ty to tam. Ty to tam hoď. Ty jsi piča. Nenadávej mi. Ty mi nenadávej. To jsi slyšel pěkně moc třetého slovo. Padám, padám. Takže moje Sentinela tím nestřílí. Asi odpočívá. Tady má nějaký radar nebo co to je. Tady má pojistky asi. A baterku. Úplně super. I jak je na těch nožičkách. Tady v podstatě celý kusík se takhle otáčí, to tam střílí. Úplně super. Fakt dobrý nápad. A navíc je hrozně epický, jelikož Vědnice, jestli si pamatujete, tak prostě měli jste u sebe lékárnu, ale nebylo to na vás vidět, jo. Prostě přišli jste do banky, položili jste lékárnu a tady vidíte, že prostě... Nevidíte. ...má přívěs, už nemá, ne přívěs, ne. Takový baťužek z lékárnou. Baťužek z lékárnou. Já tam mám baťužek s centrinou, nebo může být baťužek s jibužninama. Nebo baťužek s jibužninama. Teď moje centry na to všechno, ano, vystříhá do shielda. Jo, je pravda. Což je úplně super.
to byl blokr. Dej se blokr. No nic, jak to jde. Tohle je taky blokr, ale takovej drsnější. Hej, na tom vrčí mi taky Boba. Co? Na tom vrčí mi taky Boba Fetta. Chceš dát toho Boba Fetta? No, mě to nebaví. Boba pěkný. Já ho zabil. Jsem nechtěl. Já se že ránu do nohy přežije. Někde to je Pedro, jo, tak... Rád bych umřel. No, božíš mě, já ho božíbím. Fuck, to bylo těsný, udělaj to. Dobrý, taky se mi líbí, že ve dvojice udělali to. Když někoho zvedáte nebo něco děláte, tak se můžete pohybovat kolem okola, jakoby částečně tou kamerou. On to mně přijde úplně zbytečný. Mě ne, a to z jednoho prostě důvodu, třeba když... Hejbu. Jasný hejbu, třeba když otvírám v bance nějaký depozity, tak prostě když vidím, že na mě běží bulldozer třeba nebo taser, tak toho nechám a důvod zabít. Ale máš tady toho. Aha, tak už ne, oni ho osvobodili. Prčic, to se mi nepovedlo. Hele, Albin už tady. To je náru hrozně super to. To bylo rukovnice s tlumičem, sice to zní úplně neuvěřitelně. Ale to fakt super. Hele, otázka. Tady debil to hodil dovnitř, když se jdeme na nic, se padáme. Dobrý, jdem nahoru, jdem pryč. On to nápadně hodil do vody a myslel se, že to někdo nevšimne. Jo, vyčuraný hajdu. Ale jsme ztratili jeden kok, no. To se stává, že ano. Každý za život jednou ztratí. Pito s kokainem. Ale neměl bych. Po naučení nakonec. Nestrácíte pito s kokainem. Nestrácíte kokain. Takže dostali jsme 500 000, což myslím, že je docela dobrý. Docela hodně XP máme. A já mám nový level. To je super. To jsem tu hru začal hrát dřív než ty. To vypovídá o tobě hodně. Ano. Tady vidíte, Pajas měl na začátku 0 a má 15. Má 15 levelů za jedny Watch Dogs. To je dobrý. Je to ne? Fakt epický a doufám, že se budete koukat i v příštím našem díle. Uh-huh. Což ještě nevím, co bude, ale pravděpodobně bychom mohli dát Chrissy nebo Firestarter. Tak se mějte. Hmm. Evle si, co se říká? Jo. Tak čau.